takové distribuovací mašina. Tam má ty dvě pneumatiky a mezi ně nabírá kejny, který jsem nevybral. A vytrhává všechno nepotřebný ven. Teda měla by. Pak už proběhneme jenom my a vytrháme ten zbytek. Tohle stripovací mašina. Jsou jiný typy, nebo mnohem větší a trochu pak pro ně je třeba jiný styl pruningu. Tohle je taková nejmenší se stripovací mašina. Nebo traktor se stripovacím elementem.